Nazdar lidi, zdraví vás Plárkáš u 15. dílu tutoriálu na C++. Dneska si ukážeme, respektive povíme si, co to jsou reference. Já jsem tady zmiňoval trošku ukazatele, vlastně se souvislosti s polem, a odkaz je, dá se říct, něco podobného. Nepředstavujte si to jako odkaz jako na stránky nebo něco takového, to určitě ne. Je to vlastně odkaz na proměnu, jednoduše řečeno. Vytvoříme si tady proměnou, třeba int, to je teď jedno, nazveme si to jako celé číslo, dáme tomu hodnotu 20. A teď vlastně, když to chceme používat, tak normálně napíšeme celé číslo a třeba to připíšeme na 25. Jednoduchý. Jo, teď kdybychom si to vlastně tady vypsali, to znamená stdcout, celé číslo, hodíme tam nový řádek, tak, part make, plus, wall main, tak zkompilujeme, máme to tady zkompilovaný, spustíme, tak vlastně vidíme, že nám to vypsalo tu 25, to co my jsme si tady vytvořili. To už vlastně umíme, to je prostě jednoduchý. Co teda ten odkaz vůbec je? Vytvoříme si tady další proměnou, teda nebude to proměna, bude to ten odkaz. Odkaz se deklaruje jednoduše pomocí tohoto symbolu ampersand a nazveme si to jako odkaz jednoduše a dáme tomu tady zatím středník. Jo, vidíte, mě to teď tady hlásí, že to je vlastně chyba. Vlastně píšeme to, že to bylo deklarovaný jako reference, ale nebylo to inicializovaný. Tím se dostáváme vlastně k hlavnímu problému těch odkazů. Odkaz musí být inicializovaný už během deklarace. To znamená, stejně jako my jsme si tady inicializovali to celé číslo na tom 5. řádku, tak my musíme udělat s tím odkazem. Jak ho ale inicializujeme? Čím ho budeme inicializovat? Když my mu nastavíme tohle, tak to je pořád chyba. Vlastně vidíte, že já tady mám šipku a pak dole nám to tady ukazuje. Teď vlastně co nám to píše za tu chybu. Nesprávná inicializace, nekonstantní reference typu int reference, vlastně ta r value, znamená pravá hodnota, je typu celé číslo int. Jak teda my to inicializujeme? Smažeme si tu 20 a napíšeme tady celé číslo. Tak, teď už nám to chybu nehází. Co my jsme teď vlastně udělali? My jsme si vytvořili odkaz na tu proměnou celé číslo. K čemu nám to je? V tomhle tom smyslu, co my si tady ukazujeme, je nám to celkem k ničemu. Jo, co my jsme si vlastně vytvořili je odkaz, alias. Teď já když tady místo celé číslo napíšu odkaz, uložím to, zkompiluju a spustím, k nám to znova vypíše 25. To znamená, ten odkaz je vlastně alias pro to celé číslo. Takže to celé číslo a odkaz se v podstatě rovná. Je to stejná proměna, když se to tak vezme. Tohle to nejlíp využijeme při použití s funkcema. Proč? Jak už jsme si vlastně ukazovali, funkce může vracet pouze jednu hodnotu. Jo, samozřejmě dá se to obejít pak třeba polem, že můžeme vracet pole, tím pádem můžeme vracet víc hodnot. Ale můžeme využít i tyhle odkazy s tím, že my vlastně předáme jako argument nějakou hodnotu, respektive nějakou proměnou, nebudeme vlastně nějakou hodnotu tam dávat, musíme proměnou. A ten argument bude odkaz, takže my vlastně budeme měnit ve skutečnosti tu proměnu, nad kterou ten odkaz odkazuje. Já si úplně teď nejsem jistý, jestli jsme to tady zmiňovali. Nebo jestli já jsem to tady zmiňoval. Každopádně ukážeme si 100% příklad. Uděláme si tady funkci reference prozatím. Bude to přebírat referenční int, nazveme si ho jako odkaz. Tak,
A teď si vytvoříme tělo té funkce. Takže reference int ale no tak odkaz. A co my budeme chtít je, že vypíšeme si, co na tom odkazu je za hodnotu. Pak ten odkaz změníme. To znamená, nastavíme mu plus plus, to bude nejlepší. A znova si ho vypíšeme. Tak. Tohle si tady teď smažeme. Tohle si taky smažeme a budeme volat reference na celé číslo. Ale. Tak, uložíme, zkompilujeme, vidíme, že nemáme chybu a spustíme. Teď vidíme, že když jsme tu funkci zavolali a předali jsme jí ten odkaz, tak hodnota byla 20. Pak jsme k němu přičetli jedničku pomocí vlastně tady operátoru plus plus a hodnota je 21. Co my jsme tímhle s tím dokázali je prozatím, že umíme přičítat jedničku. Teď si tady uděláme ještě jeden test a to, že po zavolání té funkce si necháme vypsat celé číslo. Podle toho, co já jsem tady říkal, by se to celé číslo mělo rovnat 21. To znamená, když já tady na tom řádku 10 budu vypisovat to celé číslo, mělo by nám to vypsat 21. Tak se jdeme o tom přesvědčit. A vypíše nám to 21. Takže opravdu vlastně my tímhle s tím můžeme přepisovat různé hodnoty i mimo tu funkci. To znamená, my vlastně to použijeme jako odkaz úplně někam jinam. Použití je vlastně v tomhle, co jsem říkal, můžete to využít na přepisování hodnot nebo jakoby v uvozovkách vracení více hodnot. Jo, můžete vlastně také tam ty argumenty vlastně dát víc a můžete vlastně pomocí toho vracet v podstatě ty hodnoty. Případně, když chcete měnit nějaký hodnoty, které potřebujete, ale se máte na to nějaký složitější algoritmus a chcete to vlastně oddělit od toho zbytku toho programu, tak samozřejmě pro tohle je to naprosto vhodný. Takže tak, to by byly ty odkazy. Ještě co teda tomu musím dodat. To je ta hlavní věc, o který vlastně jde. A to je, když už jednou inicializujete odkaz, tak ho nemůžete zase změnit. To znamená, já když si tady znova udělám takhle ten odkaz, odkaz na celé číslo a udělám si tady další proměnou třeba dvojka, nasejme to na dvojku. A řekněme, že já tady udělám odkaz rovná se dvojka. Co se teď stane? Teď se stane to, že ten odkaz se bude rovnat dvojce, neboli celé číslo se bude rovnat dvojce. Jo, můžeme si to hnedka i dokázat. Respektive já tohle tady jenom takhle skopíruju. Wow. Jsem nechtěl, takhle. Takže zkompilujeme, spustíme a vidíte. Jo, takže vlastně my už ten odkaz nemůžeme změnit, aby odkazoval na jinou proměnu. Ten odkaz už je pevně daný, už je svázaný s celým číslem a nemůžeme to nějakým způsobem změnit. Takže jo, to je asi všechno, co jsem vám k těm referencím chtěl říct, nebo k těm odkazům. Já doufám, že to je všechno. Samozřejmě můžete to používat jako ten argument, už jsem tady říkal. A to je asi všechno teda. Takže jo, já se s váma loučím, kdybyste měli nějaký dotazy, komentáře pod video, můžete napsat, případně můžete na IRCčko nebo na Mumble v posledním pátým, čtvrtým
podcastu o tom mluvím, máte tam i adresu, pokud na to nezapomenu, hodím ji tady pod tohle video do popisu a to bude teda asi všechno, takže já se s váma loučím a u dalšího videa ahoj.